takzvaný kulturní boji, víra a věda. Dnešní náboženskou a kulturní situaci vidět názorně na našich univerzitách. Vedle tří, čtyř fakult světských, vědeckých a filozofických máme fakultu teologickou. Ex ofo se podávají dva světové názory které se různí svou metodou, učením i účelem. Proti sobě stojí na jedné straně věda s vědeckou filozofií, pro niž je zkušenost a rozum pramenem všeho poznání, a na druhé straně církevní teologie, která za zdroj správného poznání prohlašuje zjevení a církevní autoritu. Týž stát vydržuje a platí jejich hlasatele a instituce. Obojí se navzájem nejen kritizují, nýbrž odmítají a vylučují. To máte ve zkratce kulturní boj, i když se ty konflikty neodehrávají vždycky přímo a zjevně. Dnes snad je ten boj skoro vyřízen, ne? Zdá se aspoň, že lidé mají jiné starosti. Vyřízen, to jest ukončen, není. Pravda bývá občas radikálnější a vyslovený, jindy klidnější a nepřímý, ale je to konflikt chronický. Potrně je kvasem kulturního vývoje. Lidé si dost neuvědomují, že ten duchovní antagonism v Evropě trvá o hodně víc než dva let. Jeho začátky jsou u řeků. Jakmile se věda a filozofie odpoutaly od tradiční mytologie a politeismu, vznikl antagonism Sokrates typický a krásný příklad myslitele a jedna z prvních obětí toho kulturního konfliktu, po Sokratovi filozofie eticky a nábožensky stojí pořád proti lidovému náboženství. Křesťanství pokračuje v boji proti politeismu a mytologii a ustaluje svou teologii pomocí řecké filozofie. Třeba, že se zároveň apologeticky s tou filozofií potýká, ale přitom přejímá z řeckého a orientálního světa také mnoho prvků mytologických, náboženských i kultických, čili, Recipuje do sebe ten klasický konflikt celý. Od té doby konflikt trvá ustavičně. Řekl bych s výjimkou středověku. Ne docela. Ve středověku bylo úsilí o jednotnost, ale celé uskutečněna nebyla. Máte pořád apologetiku a polemiku, třeba že slabší než v církvi prvotní. Polemiky s islámem bylo míň než s antickou filozofií, už protože se ta polemika vyřizovala vojensky. Církev si organizovala svou filozofii, scholastiku, jako služku teologie. Ale právě to podrobení ukazuje na vnitřní antagonism, jako každé ujařmování. Scholastika svým víc chytráckým než věcným rozumováním, svým hájením teologie de facto podlamovala autoritu církve. Vždyť je to vlastně kontradikcio in adiecto, když se slovo boží, slovo bohem zjevené musí hájit lidským rozumem, a když ten rozum, kritika, spekulace musí rozhodovat o hodnotě různých zjevení a o náboženských učeních. Rozum musí rozhodovat o hodnotě učení Mojžíšova, Ježíšova, Mohamedova. Scholasti už v jedenáctém století si pomáhali učením, o dvojí pravdě. Tu máte přece vyložený antagonism. A vemte si to stále vznikání kacírství a sekt a polemiku proti ním, polemiku zasilovanou ohněm a mečem, ustavičný kulturní boj. Definice Vincence z Lerina platila a platí vždycky jen pro katolicitu pojmovou a ideální. Středověká církev zjednala své autoritě průchod, diktovala jednotný názor na svět svým duchovním a politickým absolutismem. Ale ten absolutism se dlouho neudržel. Nemohl se udržet, nesl sám v sobě dědictví rozumové a světské antiky. Scholastika svou stálou apologetikou, svým logicismem a apelem na rozum, svou recepcí antické filozofie, hlavně pak Aristotela, vrcholného racionalisty řeckého, připravovala reformaci humanism a renesanci. Tak vzniká doba nová, vědomně překonávající dobu starší, novověk proti středověku. Vzniká moderní věda a moderní na vědě založená filozofie. I umění přestává sloužit jen a jen církvi. Renesance už svým názvem definuje protivu středověku a novověku. Také stát a celé společenské zřízení se odpoutává od církve. Teologie katolická se ocitá v konfliktu jednak s novými protestantskými teologiemi, jednak s vědou a novou filozofií, a last not least i s novými koncepcemi státu. Nové teologické soustavy protestantské měly k nové filozofii a politice blíž než katolicism. Protestantism přijal zásadu náboženského individualismu, zrušil kněžství a tím zeslabil v zásadě církevnictví teokratickou hierarchii. Ovšem i protestantism uplatňoval absolutism církevní a teologický. Kalvín dal upálit servéta. Vůbec středověk je hodně nejednotný ve své podstatě. Jednota církevní a politická jednotný názor na svět, byly umělé, byly zjednány autoritou, násilím fyzickým i duchovním. A proto vznikla doba nová, vědomá revoluce církevní a pak i politická proti středověké organizaci společenské. Doba nová je charakterizována od církevněním proti církvi nabývá stát na pořád větší a širší moci. Nastává postátnění všech společenských funkcí a sil. Na místě absolutismu církevního vzniká absolutism státní. Protestantism, zvláště luterský, také do jisté míry ten absolutism podporuje. Bojem proti katolicismu a papežství byl posilován stát. Není nahodilé, že vynikající protestantský teolog nové doby dospěl k názoru, že by církev mohla zaniknout a všechno vedení společnosti odevzdat státu. I katolicism Napomáhá v té době státu, prováděje protireformaci pomocí státní moci. Tu i tam stát pomáhal církvím k svému prospěchu. Tož tento konflikt rozumové filozofie a vědy s teologií. Ten rozpor a boj kritického rozumu s církevní a náboženskou autoritou je chronický. Je dán samou povahou a vývojem lidského myšlení. Věda a filozofie se už u řeků vyvíjela a dodnes se vyvíjí z počátečního mýtu. Lidský duch zraje tím, že se zbavuje mytologie. Pravda to odmytologizování, to vědecké přesnění se dálo a stále se děje povlovně. Napřed trocha vědy pronikla do mýtu, časem trocha mýtu utkvívala ve vědě. To se rozumí, Lidstvo nemohlo čekat, až mu věda a filozofie podá hotový, úplný, logicky jednotně zbudovaný, vědecky přesný názor na svět a na život. Lidé potřebovali výkladu světa a života hned, vem kde vem, a ten původní výklad byl a znovu bývá mytický. A rozumí se, když ten konflikt. Vzplane akutně, nahrazuje se často kritika na té i na oné straně nepřátelskou negací. Církev chce potlačit vědu, věda chce vyvracet náboženství, ale negace není a nemůže být cílem. Běží o vývoj pozitivní, o pokrok, o Zdokonalení na té i oné straně. Ale dá se víra zdokonalovat poznáním? Pozor na slovo víra. Psychologicky víra je soud a přesvědčení, že ten soud je správný. V tom smyslu je víra podstatnou činností rozumu a není poznání bez víry. Běží noeticky o to, je-li naše věření vědecké, kritické, nebo zda místo správného pozorování a zdůvodnění věříme v to, co si přejeme. Jde o to, věříme-li autoritě nebo kritickému rozumu. I věda věří, ale zdůvodněně. Pozitivní pokrok. Například řecká filozofie se postavila proti lidové mytologii a náboženskému politeizmu. Dopracovávala se z mýtu k počátkům vědy a nábožensky k monoteizmu. Proto se ta filozofie hodila židovskému a křesťanskému monoteizmu a pomohla ustavit teologii křesťanskou. Řečtí filozofové dospěli také k hlásání humanity, všelictví a rovnosti všech lidí. V tom pokračovalo křesťanství se svým hlásáním lásky a lidskosti. To máte takový kus pozitivního vývoje. Křesťanská teologie... Pokračovala v antické filozofii, třeba že extézí stála proti ní a podobně dál. Teologie zbudovala novou křesťanskou filozofii a ta chtíc, nechtíc otvírala cestu filozofii moderní, vědecké. A dnešní věda, jsme jen na prahu poznání, ale oč hlubší může být naše chápání řádu světa a života s každým novým vědeckým poznatkem. Čím víc rozšiřujeme a prohlubujeme vědeckým poznáním svůj obraz světa a života, tím lépe poznáváme nebo můžeme poznat Boha stvořitele a hybatele. Říkávám si to tak. Filozofie je orgánem vědy, vědeckosti, kritickosti. Teologie je orgánem mýtu a mytickosti. Mytickost není mrtva a snad ani mrtva být nemůže. Vědcové a filozofové vráží boje proti teologii snadno přezírají, že teologie není náboženství. Co to znamená, že přes ten odvěký boj teologie s vědou a filozofií náboženství i církve trvají? Náboženství není právě jen otázkou teoretickou, nejde v něm jen o názor na život a na svět, neběží v něm jen o teologii, nýbrž je otázkou života samého, je záležitostí praktickou. Pokud církve splňují náboženské potřeby živých lidí, žijí sami filozofům by někdy neškodilo, kdyby si uvědomili, že mnohé a mnohé soustavy metafyzické, o kterých s vážnou tváří docírují, nejsou po stránce věcné a vědecké o nic lepší, o nic méně mytologické než teologie. A není mezi filozofickými soustavami také stálý konflikt a boj? Tady je ovšem rozdíl. Filozofie se pokouší člověka přesvědčit, ale nechce vykonávat vládu nad dušemi. Že nechce? Dělá to, ale jen jinými prostředky. Co pak? Vyučování vědecké není také vedením duší? Nemáme také vědecké církve, sekty a kacíře. Vědec a filozof sděluje své myšlenky a výzkumy lidem právě tak, jako kněží a kazatelé kážou lidem učení své. Všecko myšlení a konání není jen individuální, je také společenské. Nemyslíme jen pro sebe, Nýbrž i pro druhé, a s nimi. Pane, kdyby filozofie mohla, chtěla by kdy také poroučet. I učenci a filozofové bývají samospasitelní a neomilničtí, jen což děláš? Prosím vás. Vědcové a filozofové jsou také jen lidé. A lidem, Nejde vždy jen o pravdu, ale i o slávu, o prestiž, o chlebíček a co já vím. To znamená nevyhánět v kulturním boji čerta brzebubem. A nevylévat dítě s vaničkou. Pořád a pořád se v boji s náboženstvím a teologií zapomíná... Že náboženství není jen učením, jen teologií, že je životní praxí, že prostupuje a povznáší celý život věřících. Řekněme, svým kultem a obřadem má církev svou, řekl bych, poetičnost. Vzpomínám si, jak Björnsson líčí vliv chrámu na vesnici. Jen si to představte ve vší plnosti, jak už ta neobyčejná architektonicky a symbolicky nabádající budova působí na prostého člověka a zejména na dítě, které zná jen chudou a těsnou se knici. Vesničané se v kostele vidí všichni pohromadě, všichni ustrojení a umytí, od starosty, kdyžsi od feudálního pána, až do posledního podruha, a všichni patří do jednoho celku. Setkávají se tu mladí lidé, milenci ve svém nejkrásnějším vyšňoření. I to, pane, patří k věci. V kostele lidé slyší hudbu, často hudbu pěknou, a zpívají v jednotě mysli. Sochy, obrazy i kadidlo, to všechno na ně působí přímo smyslově. Kult a jednotlivé obřady, to je jako divadlo, je to drama a veliký symbol zároveň, podívaná i tak přemýšlení. Kázání je vzorem v rétorice, diskusy a polemice, příkladem, jak rozvíjet téma, co je tu pěkných dojmů, jaká to je hostina pro smysly a pro duši lidí, co to je pro děti, co to bylo kdysi pro mne. To je to. Nestačí církev a teologii negovat teoreticky. Náboženství a mravnost se prožívají prakticky. Lze dát lidem nauku jinou, ale co jim dát za tu náboženskou nadějnost a plnost? Jen náboženství živé dovede nahradit náboženství. A církevnictví neživé a živořící. V tom chybují filozofové i teologové. Teologie není náboženstvím, je jen teorií náboženství. Filozofie může nahradit teologii, ale nedovede nahradit náboženství. Ovšem, často i církve kladou větší váhu na svou teologii, na to, co lidé věří, na pravověrnost, než na mravní a životní obsah náboženství. Ale není tomu stejně například i v politických stranách? Slabost lidská. Víc dáme na slova, než na skutky.